Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a po 3 měsících jsem zase natočil video. Nebo jdu natočit video. Takže budu moc rád, když se podíváte na video až do konce. Dneska budeme hrát hide and seek s vámi, s fanoušky. Psal jsem vlastně na Instagram, že budu dávat dneska natáčet video. Takže můžete určitě dát follow na můj Instagram, který budete mít v popisu videa nebo někde tady na obrazovce. A budu moc rád, když se dokoukáte až do konce a můžete do komentáře teď jít a napsat váš nick, protože vyberu pár lidí, co mi napíšete nick do komentáře a někdy se vám třeba taky něco natočím, jak budeme zase mít open lobby. Já to nebudu dělat okecávat a jdeme na to. Jdu dát open lobby, aby se lidi připojili, takže schválně. A few moments later. Let's go. Jo, čau Matěj. Let's go, zdraví hoši. Ty kokos. Hej, tak to je hned plný, bro. Už jsme full. Chcete si zahrát ty schovky? Jo. Jo, tak jdeme. Mám zaprtej dr a tam počítko. Okay. Hoši, hlavně musíme mluvit nějak postupně, chápete? Kámo, oni mají strašnou zvědu. Polovina. Když tak hoši všichni switchnete do týmu 2 a já to pak startnu. Když tak hoši máte tak 2 minuty na to se schovat a pak vás budou hledat. Když tak, oni mají teďka 2 minuty na to se schovat, tuhle mapu jsem párkrát hrál, nebudu kecat, ok, tuhle mapu jsem párkrát hrál, takže o těch schovkách tak nějak vím. A prostě bude to na to, kdo to vyhraje, tak prostě ten má easy gift. Když tak tuhle mapu mám, tu jsem viděl, myslím, že u Buby tuhle mapu, takže děkuji za ten nápad i Bubovi, jo, takže kdo chcete někde v kartě vám, ale nebo v popisu videa budete mít jeho video, takže určitě se můžete na to podívat. Jinak budu moc rád, když použijete můj support creator je prostě potržítko Martin N, máte ho někde tady na obrazovce, takže budu moc rád, když si mě tam hodíte, díky tomu můžu dělat různé soutěže a takhle, jo, můžu dělat třeba teďka ten gift, takže děkuji moc každému, kdo mě tam má. Tak jo, půjdeme hledat, půjdeme postupně nějak. Budeme zkoušet najít všechny různý schody. Máme vykouša elektrika. Máme vykouša elektrika. Podíváme se, jestli tady. Let's go, Marku. Oni můžou být schovaní úplně všude, protože ta mapa, ona se nezdá, jo, že nejsi taková mapička, ale ona je fakt velká. Je fakt velká. Já se tady skočím, tady nikdo není. OK, tady taky nikdo není. Ona je ta mapa fakt jako velká, jo. Tady fakt je, jsou místa, kde by jsem si třeba vůbec netyp, že někdo je. Ale zase jsou nějaký místa, kde bys prostě toho člověka najdeš. Tak, není tady někdo? Já vím, že se můžou schovávat v těch kytkách, takže ono teoreticky jakoby to může být docela obtížný jako najít ty všechny schovky. On je fakt tady strašně moc schovek. A musím se koukat na každý místo, kde by někdo mohl být. Zatím to nikdo není. Je tady schovka, myslím, jo, tady zatím. Ajajaj, GG, Michale. Takže, tady nikdo není. Tady ještě nějaká dole. Ajajaj, GG, fysiky. Já v pětek dostanu box, tak si koupím cestu se z beta pass. Let's go, díky moc. Čekáš, že... Všechny skry kupujete se z beta pass. Ajajaj, Kubo, let's go, GG. Chválně, kdo vám to vyhrajete, jo? No je na houby, že někdo má ten, někdo má ozvěnu, takže ono. Jau, čiže, není někdo ve křácích. Oni, hodně lidí mají oblíbení být schovaní ve křácích, nebo u stromu, nebo na stromě. Nevím, jak opice schovaní. No nic, půjdu tady prohledat. Tak, není někdo ve těch křácích, asi ne, že? No tam asi nikdo nebude. Ajajaj, tady někoho cítím. GG, kámo. Pěkně. Ale mají dobrý schovky, já myslel, že budou mít takový klasický. Tu mapu jsem párkrát hrál, nebudu kecat asi na streamech, protože streamuji i na Twitchi. A tam jsem párkrát... Ajajaj, fatigo, GG. Bramburák. Tady je týpek. Pěkně, nemohu si. Poslední čtyři lidi, takže už se pomalu, ale jistě blížíme ke konci. No, možná někdo bude na těch stromech. Možná někdo bude schovaný na stromě. Dívej, tady nikdo není. Ajajaj. GG, juksi. Pěkně. Poslední 3 lidi proti mě, ty jo. Schválně do toto. Ajajaj. GG, fishy. Poslední 2 lidi. Tak schválně. Jo. To ne. Počkej, já o něm vím. Já o něm vím. Díky, sorry.
A on myslí, že o něm nevím. On myslí, že o něm nevím. Na první fotka, hnedka tam dvojka. Já vím, že jsi tam byl. Ale zkusil. Tak kde byl počkej, kde jsi byl? Tak schválně. Já tam byly dva a jeden utíkal a jsem zůstal. Jo, aha, tak to se, počkej, co? To jsem se všim. Ty schválně, kde jsi byl? Ukáž. Ale potom jsi to promysloval. Já jsem byl takhle. Tak pojď, ukáž. Tak, jo, počkej, a jo, tady dá skočit, já jsem tam nikdy neskočil. Jo, aha, ty jsi zůstal tu. No, já jsem tady zůstal. Let's go. Tak jo, tak jsi vyhrál, kámo, easy. Tak jsi vyhrál, počkej. Já se podívám, jak se jmenuješ a v lobby, počkej. Denizon, ok, Denizone, let's go. Zůstanu s to, s Denizonem teďka v lobby a to, a když tak... To by dvojky by taky mohly něco dostat. Jo, takhle beru, jo, no. Ale díky hoši za hru, třeba příště, jo. A díky moc hoši. Tohle bude pro tohle video všechno, kdo se dokoukal, až jsem je největší frajer. Denizonovi pošlu gift, jako budu mít přijatnýho 3 dny a až si něco vybere. Tohle bude pro tohle video všechno, děkuju každému, kdo se dokoukal, až jsem. Budu moc rád, když jsi mi viděl support creator, prostě potržil Martin a budu se těšit na další video, zatím čus.